Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Pod městským kulturním střediskem Klatovy funguje už řadu let country skupina Tennessee, která opět po roce připravila ples. Na něm si může veřejnost vyzkoušet hned několik druhů tanců. Tyto country bály se staly zde v Klatovech již tradicí. Máme je zde již, myslím, po desáté a pokaždé si lidé na nich přišli na své. Kapela, která zde bude hrát, je z Prahy, jmenuje se Nota Bene a hrajou vynikající country muziku pro tanec. Dnes tady si všichni, kdo přijdou, budou moci zatančit country tance, které se budou moci i naučit. Budou se učit tři tance, uvidí předtančení naší skupiny Tennessee. Kromě Tennessee jsou pod městským kulturním střediskem i další skupiny country tance. První z těch kurzů jsou country tance pro seniory, kteří tady dneska určitě také budou. Druhý z těch kurzů je takzvaný square dancing, což je country na anglickou nápovědu. Také dnes po našem předtančení budeme tento styl ukazovat. A ze všeho mi zbyla jenom teď v srdci mé vzpomínka. K tomuto se váže i druhý styl, který tady dnes bude a který naše skupina tančí a ve které máme vlastně dva kurzy. A ten se jmenuje round dancing, což je latinskoamerické a standardní tance, klasické, jak je znáte z televize, na anglickou nápovědu. Je to vlastně podobné. Člověk jeden stojí na pódiu, budu zase já. Ten říká figury včas do muziky. Bude zde také půlnoční překvapení, které je dneska velikánské show, jelikož naši tanečníci vystoupí coby tanečnice s pompony, neboli s třásněmi. To bude přesně o půlnoci. Během večera bude zde také soutěž, klasická country soutěž, takže všichni lidi, kteří dnes přijdou, se budou, věřím tomu, velice dobře bavit. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí, televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.